A dragon without its rider is a tragedy. A rider without their dragon is dead. Čauky, já vás vítám u dnešního videa. Bude to takový jakoby čtecí vlog. A bude to čtecí vlog na knížku Železný plamen od Rebeky Yarros. Protože tohle je pro mě takový jako titul, ze kterého jsem celkem nervózní a nevím popravdě, jestli se mám těšit spíš nebo bát. Takže jsem si říkal, že bych chtěl sdílet svoje pocity tady s vámi. A pokusím se to dělat bez spoilerů. Pokud budu říkat nějaký spoilery, tak to budete mít tady označený, budete mít prostě nápis spoiler. Určitě na začátek chci zmínit, že momentálně čtu reading copy, ale knížka vychází 12. září. Vůbec nevím, jestli to stihnu vydat do té doby, než Železný plamen bude venku, nebo ne. Každopádně buď vychází za pár dní, nebo už vyšel. A já bych chtěl za knížku nebo reading copy moc poděkovat Humbug blogerům za slání v rámci spolupráce a Humbugu. Můj vztah se čtvrtým křídlem. Já jsem to tak nějak jako krátce rozebíral v tom videu, kdy jsem hodnotil ty knížky za první 4 měsíce. Ale víceméně mě to bavilo. Přišlo mi to trošku overrated, jakože nebylo to zas tak dobrý, ale bavil mě ten svět. Moc mě nebavily ty jako smut scény, Zayden mě moc taky teda jako nebral, ale bavil mě hodně ten fantasy svět, ta škola, ti draci, všechno prostě. Nebavila mě ta romantická linka a mělo to, myslím, nějakých přes 500 stran a přišlo mě to už moc dlouhý, jo, už moc dlouhý. Proč se toho bojím? Tak hlavně je to ta délka, protože ono se to možná nezdá, ale na to, že je to reading copy, je to fakt obří bychle. Má to přes 7 nebo kolem 750 stran, což je jako extrém, 743 stran. A já se bojím, že to bude jako strašná nuda a že u toho budu hrozně trpět. Taky se bojím, protože ono to jakoby z nějakých recenzí jsem vyčetl, že je to vlastně úplně o ničem, většinu té knížky, že jediný problém je, že Zayden a Violet si nedokážou spolu promluvit a to je vlastně problém celé knížky. To je vlastně všechno, co se tady děje. Což je přesně ta věc, kterou nenávidím ve všech knížkách, protože come on, just talk about it a bude to hotový. Taky jakoby jedna nevýhoda, za kterou si můžu úplně sám, nikoho jiného nemůžu za to blameovat, jen sám sebe a jsem za to strašně naštvaný, protože když jsem tu reading copy jako dostal, tak jsem si ji tak jako projížděl, prolistovával a jak jsem si přečetl poslední větu jedné z posledních kapitol, takže jsem si spoileroval konec a kdo tak jakoby na konci zemře. To je pain, to je velká pain. Teďka vlastně mě čeká od zítřka dovolená v Lázní, nebo ne v Lázní, ve Wellness, na 4 dny, kde většinou nic jiného nedělám, než čtu. Já jsem tam byl vlastně, teďka tam budu po 3. a úplně poprvé jsem četl Ve stínu popela, což bylo taky strašně velká bychle. Ne to po druhý, když jsem tam byl, ale poprvé jsem četl Kroniky prachu, což byla taky prostě velká bychle. Takže já tam většinou čtu jako velký bychle. A Železný plamen, ačkoliv je to největší bychle z nich, takže si myslím, že bych to tam mohl stihnout přečíst. Doufám. Chtěl bych vám tady dávat teda nějaký updaty po cca 100 stranách, nějak to s váma jako sdílet. Actually se na to celkem těším, protože jednička skončila, jakože čekal jsem to, ale jakoby těším se už na to pokračování, zároveň se těším, až se vrátíme zase zpátky do té akademie a do toho světa a za těmi draky a prostě všechno. Takže tak, ale bojím se, že to bude strašná nuda. Tak uvidíme se asi zítra, až začnu se čtením. Takže je další den, já už jsem teda ve wellness županku, prostě všechno. Jsem i tady v nějaké jako relaxační místnosti, kde se úplně nejlíp na světě čte. Mám ready Železný plamen a jsem úplně na začátku, ještě jsem to nezačal číst, každopádně jdu začít číst a extrémně se těším, ani nevíte jak. Fakt jako, tohle je velký těšení, ale zároveň se jako pořád bojím. Ale zjistil jsem, že jako u mě převládají ty pozitivní emoce, jako že se těším, než ty negativní, že se bojím. Takže tak na to.
Takže momentálně se nacházíme o nějaký třeba 4 hodiny později a je 10, já už ležím krásně v posteli, ale já jsem na straně 80 a já jsem si říkal, že bych to chtěl aspoň na stranu 100, abych zítra ráno vám mohl natočit můj názor na prvních 100 stránek. Takže si myslím, že ještě teďka něco přečtu. I když tam sice jde olympiáda, ale prostě priority. Takže já vás vítám do dalšího dne a já pokračuju pořád v Železném plamení. Včera večer teda jsem přečetl mnohem víc stránek, než jsem si myslel, že přečtu, protože já jsem končil na nějaké straně 82 a dočetl jsem to až na stranu 125. Teď jsem teda v kapitole 11. Tudíž mám nějakých těch prvních 100 stránek za sebou. Jsem strašně rád, že ty díly vycházejí takhle za sebou, protože jakože první díl byl v březnu, druhý díl v září, protože díky tomu ty jako souvislosti mám pořád v hlavě, že kdyby to vycházelo jednou za rok, tak už si nic nepamatuju. Ten začátek je hodně o postavách, o politice. To, co mě taky mrzelo, je, že tady vlastně není mapa, jako pak bude na finální verzi, ale mluvili tam vlastně o nějakých jako územích a táborech a na té mapě jsem si to vlastně nedokázal nějak jako vizualizovat, což mě trošku mrzelo, ale jinak jako dobrý. A teď jsem se vrátila na ten Basquiat a je to, já tomu říkám aspoň Basquiat, nevím, jestli je to správně, jestli to je slovo. Každopádně je to fakt dobrý, jakože musím říct, že fakt mě to baví, doufám, že to nebude zdlouhavý. Uvidíme, jak to bude pokračovat, každopádně doufám, že to bude pořád tak dobrý, což jsem asi hodně naivní. Ale zatím těch prvních 120 stránek, 125 stránek, dobře, konkrétně 124 stránek je fakt dobrých. A fakt mě to baví. I Zayden mě baví, i když tam moc není. Hele jo, já sice nejsem na další z té straně, jsem na straně 161. Každopádně, teďka co se děje, jakože that's crazy. Ten Veriš, nevím, to je taková svině, já ho tak nenávidím. Reálně, já vím, že to je prostě asi ten jako záporák, takže ho máme nenávidět. Každopádně, to je takový kretén, já ho úplně nenávidím. Reálně zabil bych ho extrémním způsobem. Takže teď jsem si sedl na chvilku ven a momentálně jsem teda na straně 200, nebo za stranu 200, asi na straně 203. A musím říct, že teďka se to teda rozjelo. Už teda tam začíná být jako trošku víc Zaydena, jakože spíš takový jako tužeb o Zaydena, takže to, ale pořád je to víc jako ten, jakoby ta fantasy linka, než ta romantická linka víc převažuje, což je za mě fajn. A musím říct, že na té straně 160, jak jsem natáčel ten můj update, tak to bylo lehce šokující, ale jinak jako dobrý. A jsem jako zvědavej, co se tam vlastně jako bude dít. Popravdě si nějak jako moc nedokážu nic jako představit, protože zatím to je takový jako to, ale asi nemám zatím žádné jako přímo negativní věci. Jsem na straně 229. Tohle je badass. Tam je reálně úplně nejlepší postava. Jakože Andrana, jelikož pořád spí, tak teďka on tam jako není, že jo, ona. Ale Tyrn je úplně nejlepší, on je úplně badass. Jsem na straně 261 a mám tak jakože trošku strach, že Violet si zase oblíbí Dana. Jakože je to jenom, není to vůbec jistý, ale je to moje taková předtucha, myslím si, že se zase zblíží, což není dobrý. To nepodporuji. Takže jsem tady s dalším čtecí updatem. Momentálně jsem na straně 300, přesně.
Jo, 300. A to, co se tam teďka děje, that is insane. To je fakt insane, já to vůbec nechápu, jsem z toho absolutně jakože fakt překvapený, protože co to znamená, že jakoby ožil ten týpek a možná teďka Zayden nebo ta Violetina Segra jsou jakoby dead. Ne, prý je tam jenom někdo zraněný. A nejspíš to bude Zayden. Ale that's insane, OK? Takže tak, ale zatím nezoufám, jakože, co si budeme, Zayden nemůže zemřít, protože mají být ještě další 4 díly, takže, nebo 3 díly, takže s tím jsem jako v pohodě, ale celkem se bavím o tu Segru, musím říct. A co tam teďka dělá ten Jack? Jakože, insane. Ale musím říct, že jsem fakt moc rád, že mě to pořád baví, protože já jsem se bál, že ta knížka bude vlastně jenom o té romantické lince, že tam nebude nic jiného. Ale reálně ta romantická linka je tam jakože takováhle část a zbytek hlavně tvoří politika a potom i samozřejmě ti draci, fantasy. A je to fakt extrémně boží, jakože extrémně mě to baví. A jsem hrozně rád, že to není jenom ta romantická lince. Jakože mám před sebou víc než půlku, takže možná, že ještě bude, ale zatím je to fakt dobrý. Fakt dobrý. A můj plán byl dneska to dočíst na stranu, teda do půlky, takže nějaký 375, možná trošku i, no prostě kolem 375, to nejspíš nedám, si myslím, že dneska to spíš dám zase na nějakou stranu 320, uvidíme, ale tak. Takže jenom abyste věděli, že můj cíl asi úplně nedopadne a nejspíš to celý nepřečtu na téhle dovolený, i když mám jakoby 2 dny ještě, ale myslím si, že to nedám, takže tak. No, ale to je všechno a já se jdu najíst na večeři a potom jdu číst dál, protože je to fakt dobrý. Another day, another záběr odsud. Já jsem zase tady. A let's go pokračovat v Železném plameni. Já jsem včera teda přečetl ještě před spaním jednu kapitolu, která byla jako smut kapitola a musím říct, že jsem nějaký 2 stránky přeskočil, protože už to na mě bylo jako moc. Jo, co si budem zase, jakože, co mě fakt jako nebaví v těch knížkách je smut. Ten mě tady nepřijde dobrý, takže to tak jako většinou přeskakuju, ale většinou jsem přečetl, ale nějaký 2 stránky jsem přeskočil, tak to se přiznám, ale jinak jdu číst dál. Takže já se momentálně nacházím na straně 390, takže jdu vám dát update ze strany 400 a to mučení, to bylo jako disgusting, co si budeme, bylo to celkem jako krutý a co se tam teďka stalo, já vůbec nevím, nevím, co se o to má myslet, jak se tam teďka ten Zayden objevil a ten Dane, co udělal, no prostě asi potřebuji číst dál. Už jsem teda za půlkou, což je celkem jakože velice lehce za půlkou, ale jsem, ono to nevypadá, ale fakt jsem a já se těším, jak to bude pokračovat dál, fakt jako extrémně těším, protože úplně a je hustý, že jsem v půlce a pořád mě to nepřestalo bavit a pořád mě to baví. Pokud mě to bude pořád takhle bavit, tak si myslím, že by to možná na těch 5 hvězdiček bylo. Ale to zase nechci předbíhat, to jako uvidíme. Ale zatím je to fakt moc dobrý. Fakt moc dobrý. Je teďka nějakých 11 hodin večera. Já jsem úplně mrtvej. Jako jsem stával 7, tak musím jít spát. Ale že jsem pokračoval. A dostal jsem se na stranu 500. Momentálně jsem na straně 508. A teďka se tam stal jako samozřejmě velký cliffhanger. Jakože je to hodně crazy. Zároveň se mi to pořád líbí.
A což mě celkem jako znervozňuje, kdy jako bude ten moment, kdy si řeknu, a to dobrý není, ale zároveň se těším z toho, že třeba si to nikdy neřeknu a že to prostě bude skvělý až do konce. A mám nějakých ještě 250 stran před koncem, takže ještě tam nějaký prostor pro zhoršení je, ale jinak musím říct, že fakt dobrý. A teďka samozřejmě ten Ridok, jakože co se tam s ním stane, I don't know, ale vlastně obecně z těch 100 stran bylo crazy, třeba jak musel bojovat s tím Veninem v té aréně. To bylo crazy, takže tak, já teda budu pokračovat zítra, ale nejspíš ne tak moc, zase nepřečtu nějakých 200 stran, protože už vlastně zítra odjíždíme odsud, takže nebude moc času na čtení, ale uvidíme a jdu spát. Strašně jsem unavený. Tak dobrou. Další den zase úplně stejně, zase v chatičce, zase pod dekou, zase s železným plamenem. A jenom jsem chtěl dát update, že jsem na straně 510 a teďka tam bylo jakoby scéna, jak ten, jak se jmenuje, Dane, já to vždycky zapomínám, Violet dával zpátky to její vykloubené rameno. That was disgusting. No je zádočí zdál. Hello, já vás zdravím u dalšího dne čtení. Jo, jsem právě na záchodech natáčím, I know it's disgusting, ale jsem u doktorky a nemám jinou možnost, takže tak a jsem v čekárně a budu tady čekat asi 2 hodiny, takže mám krásně moc času na to číst Železný plamen. A jsem teda na straně 600 a zatím je to fakt dobrý. Teďka se tam objevil ten oranžový drak. Crazy, ale jako fakt se divím, že mě to pořád nenudí a pořád je to dobrý. That's crazy. Já si myslím, že to bude 5 hvězdiček. Nevím to jistě. Ale je to fakt dobrý. I když se teďka trošku zpomalilo to tempo, tak stejně je to prostě pořád dobrý a pořád mě to baví. Takže já to podporuji. Tak jsem momentálně zabředl do Martinusu, mého milovaného. Mám tady matcha latte a mám posledních 100 stránek do konce. Jsem na nějaký straně 648. Tudíž mám poslední 100 stránek a nevím, jestli to došlo přímo tady, ale myslím si, že jo. Ale teďka, jako všichni víme, že těch posledních 100 stránek v těch fantazii jsou vždycky jako takový reakce, jo. Takže uvidíme, ale jako zatím ani nechci si představovat, co všechno by se tam mohlo zkazit. Takže jo, ale jsem nervózní, jak to dopadne. Takže je další den a je nějakých 7 ráno, což je brzo, velmi brzo na mě. Každopádně včera jsem od té chvíle, co jsem vyšel z Martinusu, nepřečetl ani stránku. Nevím, jak se to stalo, ale musel jsem se balit na tu dovolenou a tak nějak všechno, takže jsem to prostě nestihl. Každopádně se stalo přesně to, co jsem nechtěl, protože já jsem si ji nechtěl tahat sebou, protože se bojím, že si ji zničím a samozřejmě, jelikož mám ještě 80 stránek, tak to tahám sebou, takže doufám, že ji nezničím, ale dneska aspoň mám jistotu, že to určitě přečtu, protože mě čeká vlastně víceméně celý den v autě, takže Železný plamen padne, takže vám pak natočím update, ale celkem mě to štve, že jsem to nestihl. Tak leď, blízko před koncem. Ale stane se. Já mám dočteno. Nebo takhle, jakoby dočetl jsem před víc než 10 dny, ale taky jsem jako natočil ty moje konečné pocity, ale mělo to přes 15 minut, takže jsem asi říkal, že to přetočím, protože mně se to nechce stříhat a vám se to určitě nechce poslouchat, takže to přetáčím. Každopádně mám dočtený ten Železný plamen a oh my god, tohle to bylo skvělý. Jakože ten konec
fakt dobrý. Za mě je to ještě lepší než ten první díl. Já jsem prvnímu dílu dal 4,5 hvězdičky z 5. Tady tomu dávám 4 a 3/4. Ještě to pořád není jako 5 hvězdiček. Něco tomu chybělo, ale zároveň to bylo za mě fakt jako dobrý. Musím říct, co jsem fakt nečekal, že celou dobu ta knížka mě bude bavit. Celých 750 stran mě bude bavit, každopádně bavilo, což bylo velice příjemné zjištění. Musím říct, že se mi taky mnohem víc líbila ta romantická linka než v prvním díle. I když bylo to takový, jakože kdyby se naučili normálně jako mluvit, tak dobrý, ale jako ta snaha tam byla něco budovat a nebylo tam prostě jen tak jako random z ničeho nic prostě najednou I love you, jo, prostě. A taky musím ocenit, že tady nebylo tolik smut scén, myslím jenom 3 nebo 2, což jich mnohem víc bylo v tom prvním díle, který měl o 200 stran míň, jako 3 nebo 2 na 750 stran je jako velký úspěch, takže to já taky moc cením. Hrozně mě bavily ty draci. Tyrion a Andrana, i když Andrana teďka jak se proudila, tak je taková jako ne tak dobrá jako v tom prvním díle. Nebo mě tak nebaví, ale Tyrion mě pořád jako moc baví, takže dobrý. A jinak ten konec, co to má znamenat, já jsem první díl teda konec jako odhadl jsem ho správně, bylo to hrozně předvídatelný za mě, jo, ten jako cliffhanger na konci. Každopádně tady to fakt ne a jako crazy. Jsem zvědavej, jestli se dozvíme Violetin druhý signet, jestli bude mít nějaký nebo signet, já tomu říkám signet, protože mě to tak přijde jako feels right prostě. Ale jsem zvědavej, já jsem viděl nějaké jako konspirační teorie a že bychom se tako mohli dozvědět a tak. No těším se na Onyxovou bouři, která teprve v lednu vychází v originálu, tudíž u nás vyjde prostě za strašně dlouho a jako to prostě bude bolest. Musím říct, že na téhle knížce jsem zjistil, jak strašně moc mě ovlivní recenze, protože když jsem to jako přečetl, tak jsem byl z toho jako nadšený, že mě to pořád takhle jako bavilo a potom jako začaly vznikat recenze na Instagramu od různých blogerů, kteří měli taky třeba reading copy a já jsem v tom začal vidět ty chyby a už to bylo taky jako horší a horší. Každopádně snažím se udržet co nejvíc ty jako nadšený pocity z toho, že mě to bavilo, protože mě to fakt bavilo. A lidi si hodně stěžují na to, že je to jako nuda a extrémně dlouhé. Extrémně dlouhé to je, ale já jsem toho názoru, že to nuda není. Mě to bavilo, mě to zaujalo od začátku do konce a pořád mě to nepustilo. Možná byly třeba jako 1 kapitola, která mě třeba nebavila, jo, nebo 2 prostě vždycky za nějakou dobu. Ale jinak jako obecně celkově mě to fakt bavilo. A já jsem se do toho původně nechtěl vůbec pustit. Původně jsem se jako nechtěl vůbec pustit do toho druhého dílu. Říkal jsem si, že dobrý, přečtu si první, abych věděl jako ten hype, ale do toho druhého má být strašně dlouhý, je to prý, jako není to dobrý tak moc, tak to vynechám, jo. A říkal jsem si, že si to možná třeba jako o to napíšu za nějakou dobu, třeba si někde můžu vybrat nějakou knížku, jo, jako odměnu, prostě random. Takže bych si vybral ten Železný plamen, abych měl doma třeba tu ořízku, který jsou jako fakt krásný, ale že to jako číst nechci. No a potom jsem viděl, že jsou reading copies a já jako sběratel reading copies tady s mojí sbírkou až dolů jsem prostě tomu nemohl odolat, takže to jen, že reading copy se vyměňují za recenzi. Takže jsem si říkal, to se nezvládnu, ale tak jako chci tu reading copy, tak to jako přečtu. A fakt mě to bavilo, takže ještě jsem se do toho pustil. Ale jak říkám, ty recenze jsou hodně rozporuplné. A proto bych vám asi doporučil, aby si tu knížku přečetli a udělali si názor svůj, jestli to obstálo tomu hypeu, nebo ne. Za mě jo, ale za někoho ne, takže to, ale pokud by vás zajímalo moje recenze nebo můj názor, tak za mě Železný plamen je super, určitě to dostálo tomu hypeu
a bylo to za mě i o trošku lepší než ten první díl, takže já za sebe ho určitě můžu doporučit a těším se na Onyxovou bouři, která doufám, že vyjde co nejdřív a doufám, že to zapomenu co jako nejméně z té 2 a 1, protože když to hodně zapomenete, tak už ten prožitek nemáte zase tak dobrý, protože pak tam jsou ty návaznosti a prostě nevidíš to, no. A já si myslím, že by Onyxová bouře mohla vyjít třeba tak jako o prázdninách příští rok, protože se to vychází v lednu v originále, ty překlady většinou bývají jako rychlé, I don't know, ale doufám, že to bude co nejdřív, takže tak, já bych chtěl ještě jednou moc poděkovat Humble blogerům za poskytnutí reading copy v rámci spolupráce a přečtěte si to sami a pokud jste to četli, tak budu rád do komentářů, jestli byste se podělili o svůj názor, jestli vás to spíš bavilo, nebo spíš ne, a jestli se do knížky chystáte, nebo ne. Takže tak, to je všechno. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa. Další video by mělo být takovýto seřazování knížek za zase 2. 4 měsíce. Už mám ten tier list většinou jako připravený, teď tam jenom pak jako dodám, co teďka nakonec přečtu. A protože to natáčím ještě v srpnu, ale pár dní srpna mě ještě jako čeká, takže ještě něco přečtu, ale to pak tam doplním. A takže to by mělo být další video. A co bude pak? Kdo ví, ale určitě něco, jo, protože to natáčení mě se začalo bavit, takže tak. A mějte se krásně, vidíme se zase teda příště a čau dis. Momentálně přišel B-Reel, takže jsem to musel nout. To tam nedám. Ještě něco? Už to mám hotový, natáčím video. Jo. Reálně, jak se jmenuje, ježišmarja, Tyron. A jsem teda na straně 600 už. A... hele jo. No! Co pak, já natáčím.